Tak pojďte. Pojď. Chceme prodat ty baterky. Chceme prodat ty baterky. Ale ne, Jsou tady 3 baterky, jo. nice. Nemohu. Je tady nějaká kreatura. Kubo. No, já jsem nic neviděl. Kam jdeš? No, jdu tam, ne. Kluci, kde jste? Už je někdo stresovaný. Kluci, kde jste? A pocit, že to stejně nepůjde, vole. Kde? Už to je objednaný. Jo? OK, pěkně. A budeme chodit při sobě a žádný sprintování, to si teď zakazujeme, no? Dokud neuvidíme nepřítele, neutíkáme. Dobře. Dobře, a co když uvidíme nepřítele, Honzo? Zbateně odběhneme pryč. Jo, a nejlíp každý jirám. Vyjde, jo. A každý plur. Hej ty. Ty píčo. Halo? WTF? Honzo, ne! Honzo, ne! Ne, Honzo! To se... Ne! Pane bože, co s tím provedli? Ne! Kristoroho! Co? Co jsi to s tím udělali? Počkej, koukej se na ně, já ho zkusím zapustit. Ne za solidního materiálu. Jau! Pomoc! Tak tady toho moc není teda, no. No tak to nevím co teď. Ale tak ten už tam asi nebude, ne? Ten boreček. Tak jo, čau. Jenom taková rada, jo, nemusíš dělat přes to počítat 4, když se namíříš na tlačítko. Ty zmrde! Dělej! Pojď dovnitř! Musím vytrat velký palík, ty píčo! Bo to asi nepřežil, to vypadá. Tak musíme rychle proběhnout dovnitř, jo? On žije. Nežije, to je mimik. Počkej, to nevím, co to tam... Ty debile! To jsem Kámo, ty jsi neskutečnej. Kuba už umřel? Jo. Aha, no, tak Kuba je dead. Doufám,
že se potkáme Posledně někde. hlásím. Neříkej poslední, hlásím. Jo, no, už padl dolů. Pojď tu mé tady. A zvládneš to tam Honzo nějak projít sám? Vůbec, potřebuji strašně rychle pomoct, jako. No tak my se snažíme co nejdřív setkat, jo? My to tady nějak projdeme. Odhodlávám se ke skoku, pokud se neozvu, jsem mrtvý, jo? Ok. Přežil jsem a skočil jsem tam, kde nic není, super. Super, perfektní, to zabolí, no. Ale my to tady proskováváme, a mě něco nejde, něco nejde, to bude to pohoda hned. Něco slyším. Něco mi tady dupe. Jo. To je asi nějaký Joy. Hodně levnej. Joy jo. oba. Jo. No tady už to je projitý, tady prostě nic není. Tak doleva. Nic. Nic. A nic, vole. Oh! Ty vole, no tak to snad ne. Šel ten Kuba, vole. Ne, A kam šel ten Tomáš? Kam šel ten Tomáš, se ptám? Kam šel ten Tomáš? Kam šel ten Tomáš? já nechci dolů, nechci, Kam šel ten Tomáš? No, tady Tomáš, Tome. On nikdy nic neprovedl, ale já jsem tam byl totiž vždycky s ním. A teď mi to řekni do očí, vole. Má pravdu ten kluk. Kam jdeš, vole? Nikam. Vrať se zpátky do toho rohu, vole. Tak pánové, můžeme letět? Co se nám směješ, kurva? Kurva, co je? Rozvíte v té kutápce, vole. Já jsem tady. Vždycky jsem tam. Ale je někdo, kdo by chtěl zůstat na lodi a říkat? A otvírat třeba dveře? Jdeme. To se posral, ne? Honzo. Čistý kropendo. Běžíme. Žiju. Ach jo. Tam se blíží. Běžím. Pěkněme. Pěkně. Dobře jsme to No, zahráli. 8 hodin nejvyšší čas se vrátit. Ty vole, to bude tak akorát. Ticho. Tak nám otevři! Já nevím, jaký dveře, řekni to mi dveře. Dveře! Kristovaná, co se to vole. stalo? No tak to bylo hrozný. Kristovaná, Jo. pane, můj bože, to bylo pro mě strašně hororový zážitek. Já jsem čekal před těma dveřma, koukal jsem do těch dveří, zavřených dveří, nechtěl jsem se rozlížet, nechtěl jsem vidět nic. Pak Na svém místě. tyhle ten nos jeho. Kde? Kam jste zase hodili tam vypínač? Nikam, furt je na stejném místě. Cože? A kde jako? Schovaný.
Tak ho vole odkryj. Schával Tomáš. Já ho tam nedal. Kurva, to jsou takový zmrdi tyhle ty dva. Honza a Kuba, to jsou úplný zmrdi. Honzo, nech to na pokoji. Ještě jen... Kámo, vy nejste normální. Mám ho! Běžte pryč od toho. Našel jsem ho. Jo, ale se to nedá teď hejbat. Tak To je tureta někde, jo? Tamhle tureta, jo? Bobozor. Bude to. Je tady mína. Ani tady nebude. Kde je Kuba? A Fire se to je reálný, jo, ale... Tam myslím, Kuba, tam myslím. Tam nic nevím. Kam? Jsem tam byl. Jdeš se pokusit o skok? Dá. Kdo jich kurně dal do prostřed schodu? Tady tudy. Kudy? Okolo míny. Kudy? Blondýny. Kudy? Čistá leva. Plná leva. Tak, tudy. No, tak pohodě. Okolo míny, malý blondýny. Nejsou, vole. A tady to nikam nevede. Kde seš? Už je tady. Já jsem ztratil Kubu, dobrý. Počkejte, že my tady máme ještě jednu věc? Ne, jsme na Aurivanu. Tady je. Jo, tak to už nám nevejde. A proč ten kdo ví kudy? Já nevím kudy. A se tudy někudy ne? Tady se nějaký povědomí. Slepě následujeme. Čekejte, já na vás tam jdu. Ale nevím kudy, já to nezjišťuju. Ty vole, ty seš takový hlupák. Kudy ne, Ahoj. Kde jsi byl? Ty vole, tam odkud jste, tam Nouzový volání, Martin je mrtvej. Oh. OK. Ty vole, magnát baterkový. Se slyšíme. Jdeme Kubo, kam jdeš, pojď. Kubo, pojď, jdeš se mnou. Ty vole, já to viděl. Já to viděl, Kubo, bylo to bílý oči, černý to bylo. Kudy domů? No to snad ne, to snad v životě mě už tam nikdo nedostane. To snad ne, tohleto. Jsi takový Co? idiot. Co je? Ach jo. Co pak? Ale já cením jakoby tvůj odhodlánost, jakoby. A co? Vidíš tady snad v čem problém? Tak. Magnát. Vypadáme jak slepička v nějakým tom ne? Mají takový ty slámový prsty. Už není Martin. Já zůstanu v lodi, no, doslova. Po součástí lodi. Hele, tak pánové, na zdraví. Na zdraví.
Tak do toho narazil. Pěkně. No a co teď? Co to je teď? blbý, no. Zpátky musíme. A rovně jít. Rovně. Tak rovně. To mě to úplně nejde. Nahoru šel. Cože? Ne, běž, můžeš. Toho je dost. Kde jsou kluci? Tak Tomáš je na lodi a Martin prohledává. Jo. Jo. Tak, jdem za Marťou. Tak jo. Kudy? Marťa jist? No, ale já mám ty holku, borku. Což ne? Znamená, že jsem moc paranoidní, bude po mně holčička, která mě zabije, protože teda nemůžu nějak utíct. Ale já jdu nosit věci do toho do lodi, jo. Cože? Už to vidím. To. Vezmete si to někdo? Ne. Já to vezmu. Je mi to. Dobrý, pohodě, všechno máme. V pohodě? Tady Jo. Kuba. Jo. Zatím v pohodě. Bacha, nechoďte dál. Nechoď dál. Ty bojáš. Říkáme 500, ono nám to sešlo 246, to je pohoda. No, pokud vyděláme, tak aspoň těch kolem 300, 400, tak by to bylo pěkný. A příští kótu bychom to měli krásně kopit si ten titanet jako na druhý den. Jinak nemáš v jedné věci pravdu, ono ti to nikde nesebere. Ty tu kvotu splníš, ale ono se ti to jako přičte. Vyloženě tady ten scrap, co máme, tak se potom severe do těch 500. To, co vidíš ty musíš splnit tu kvotu tím, že ty tam neseš ten matroš. A v momentě, kdy to splníš, tak se ti to přičte. Nikdy se ti to, jakoby, to, kolik tady máš kvotu, se ti neodečte celkově z toho, co jsi nazbíral. Nikdy to není jedna ku jedný, vždycky potom dostaneš a můžeš s tím pracovat. Co to meleš? No co to meleš ty? Ale nic. Jediný, co tam je, Jo, pojď Kuba, domů. Já jsem přijdu! Ty jsi zabil Martina. Ne za to můžeš ty vole! Tomáš zabil Martina lopatou. Tak tohle bude mi do hru. To byla chyba, Tome. Já to nebyl. jako máte štěstí, že teď už nemůžete umřít, jo? Vy jste fakt retardovaný. Ale hele, můžu prosím, ať se nikdo nedává ty oči šílený, co jsou napravo, to je fakt jako, ten bolest na to koukat. Klid, jo. To už jsem se tam dál, vole, tak máš smlouvu. Staň, čekáme na Kubu, až to zapneme, musím se napojit ani. A jsme tu. Čau. Výletu. Počkej, tam si tě na max a jedem. Sypeš. Tak. Pěkně. Tom to dobře zahrál. Kdyby se ti můj vzlet. Jsi takový doktor. No to jo no. Už je to Ale dobrý. doktor skeleton. Morovej Doktor doktor. Rentgen. Ty vole, spooky Halloween, jo? Spooky scary. Ty vole, přestaňte být čuráci. Ne, ty oči jsou hrozný. Který debil. Ty vole, Já jsem to říkal.
Jdu do baráku. Já si musím vypnout tu vysílačku, já to nemůžu už poslouchat, actually. Já se tě dělám. Mi to pak sere už. Jaký stomper? Jaký stomper, vole, co to meleš? Ty vole! Ty vole, ty vole! Čistá rovná. Dobrý, no. Jsou 4. Běžte pryč, hlásím, běžte pryč, okamžitě se vraťte. Můžete to obojit, nemusíte to skákat. Běžte doprava, běžte všichni, hlas, řekni to. Bacha, tam něco je, tam musíte skákat, my monstru. Já zabírám K9, se k vám to nedostane. Musíte se dostat zpátky, okamžitě. Kubo, jestli mě slyšíš, tak mi pomoz. Ježiši, já mám infarkt. Prosím, běžte zpátky, já tady umírám. Jo, jdeme zpátky. Ty vole, něco k vám běží. Okamžitě, zmiř se odtamtud. Ty vole, jde to na vás. Martine, zdrhejte. Buff! Čtvrtě na business. Kuba, Kratochvíl, žiješ? To je nic Klidně to kolem mě. Co to bylo? Tak teď jsem se ale posral. Manekín. Manekín. Koukej na něj, my jdeme pryč, jo? Okay. Koukáme na něj Tak taky, jo. ale. A pomůžete mi počkat. No. Jo, koukáme na něj. Koukáme na něj. Jo, tak nekoukáme. Ty, dobrý, že všichni. Nedokáže koukat dozadu a běžet. To jste vás teď viděl, jak se... Ty vole, Jello. A je. Jo, bing. Tureta. 2 Jello. Dobrý, no, tak to se hrozně... Držím manekínu, tak jak pak ty se backnou. Hele, Okay. pojď k nám, máme spoustu věcí. Co teď, Honzo? Kudy ven? Martin prej drží manekína, takže musíme jít za ním. No to ne, jdem zpátky, jdem tohleto vodný No to je tam, to je u dveří. Aha. A ty víš? Drž, počkej, nemám baterku, vůbec. Tak, jdeme. Jo. Jo, žijem. Počkej. Co jsem to slyšel? Tady mám, vole, takový... Kde je co? Kde seš? Ty kde seš? Já jsem tady. No, ale jakoby, Ahoj. tam už je... Ne, ještě na konci to nechme, vezmeme to úplně na konci, protože to je jasně úplně celý světla po areálu a pak to já. Ano, ale tady, ale nalevo je slepá, napravo je slepá a tady je slepá, kam chceš jít dál? Já si to musím stlumit. Tady se dalo přeskočit. No, za chvilku tak. Tak, Tak tady se dá přeskočit. A jo. kde? Všichni žijou to má. Kubo, to jsi na druhý. Já jsem tady. Jo. Pojď na druhou. Jump. Ty vole. Takže pánové, už je 12 hodin, jo. Hele hoši, já tady nechávám tu flashlightu, když tak jo. Já ti Už poskytnu. tak si nevěř, Tomáš tady otvírá dveře, tam musíme jít, Kubo. Já se necítím ještě jako ten velký prohledávač, já jsem spíš takový jako dětská edice nebo tak. Dobrodružo prostě. Že nejsi žlutej, když je máme. Tak mi ho, Koldovi. tak mi ho dej no. Jako mi to jedno, ale jako jestli chceš, tak... Jako máš víc líp vidíš. Já to mám jen abych viděl, víš, takže... Hoši, No, kde je pan Mourek? pan Mourek je tady na skříni tady. No, To není pan Mourek, vole, to není pan Mourek, ty. jo, původního pana Mourka ti prodal, Kuba.
co to tu má vůbec dobrýho jíst? Smíme se zeptat. To mě snad může vyvolat epilepsii, ne? Tady tenhle ten nástroj. Ale mě to tady píše, že Radar Booster má spoustu využití. Použijte command switch na... before the radar booster's name to view it. Ty máte, Honzo, ty máš, ještě ti to dělá radost, protože ti má dvě funkce. Honzo, puď mi to. Dá se to nabíjet. Honzo, podívej se na mě. Neumezetí. Já ti říkám, počkej, takže to jestli to furt budeš mačkat, tak ti tohle narvu do prdele, vole. A takhle to nechám, vole. Jestli to chápu dobře, tak já napíšu switch. Tahle věc se ukáže na hlavě. Si to vrátil v originálním stavu. Čujete? Počkej, jak se to jmenuje? Můžu, Jenom mi to ukáž, jak se to jmenuje? Počuj to. To nemá jméno. Můžu prosím. Teď to máš v základním stavu. Jedna lampa vládne všem, jedna jim všem káže. Do temnoty přivede. A do něčeho sváže. Já nevím. Čekání to bylo. Nemůžu. Chci umřít, vole. Leď. On se to je prostě USB lampa. USB lampa. Wireless. Tak pak nám nahlašte číslo. Kratos umřel. Portněte Kubu, portni Kubu. Ne, neumřel. Jo, porti. Tak co jsem portli mrtvýho. Portli jsme si ho sem mrtvýho. Jak to? Zabilo ho to. A co ho Chladnokrevně zabilo? ho to popravilo. A co ho popravilo? Utopil se, on se topil ve vodě, víš. Ten chudák se topil, Martin tady na mě hulákal, ať ho portnu. No. Jak jsem ho chtěl portnout, akorát ty jsi mi stál v cestě a říkal jsem ne, on žije, on se hýbe. A já jsem se snažil ho portnout a ty si tady tomu zabraňoval. To jim nemůžeš říct tohleto. Ale to se nikdy kluci nesmí dozvědět. Kolik máme? No to nenačítá všechno, tak snad těch 600 máme. To pochybuju. No musíme, to je poslední den. No tak musíme pro ty baterky a všechno, no. Ne, to máme. To nemáme. Tak když tak někdo z vás zabijem, každý stojí pětku. Doslova máme 800. Dobře. Když jste se koukali, nevím, vole, za tu hru. Já to skenuju, mi to ukazuje 300, ale všechno. Já vím, mě už to třetí den ukazuje 400, jakoby. Víš Ale to můžeš se napojit. No ale já tam vidím 524 teda. Já bych rád řekl, že Kubo a Honzo, já jsem vaši konverzaci celou slyšel. Co říkali? Protože jakoby mě nereagovali na to, že... Marťo, já bych ti rád řekl, proč jsem umřel, jo? Jakoby ty diody prostě. Jo. Prostě to ten Xiaomi, nebo co to Tom předtím, jo, Xiaomi, že jo? Tak ten displej o mě bývají hodně světlý, že jo, od Xiaomi. Můžu se snažit dělat to nejsvětlejší. No a tím, že to měl Tomáš asi na plné jas celou noc vedle sebe položený, tak se vůbec nedivím, že jako, že by se to stalo, no. Kámo, a to je hrozný řízek, ale já ho mám rád, ty vole. Tady je cesta, já vám to řeknu. A já se musím vrátit, já jsem si objednal baterku, tak já pro ně zajdu. Tak čau. Ne, tak se rozloučím, ne. Nikdy nevím, kdy ho začal hodit, no. Tome! Nic není, jako tam přeskok já nebudu riskovat s tím lootem, co mám. Já mám jakoby dokončení kvóty, já jdu zpátky, jo? No. Pomoc!
zpátky. Takže si to můžu vzít, nebo? Jo, tak to je propracovaný tým tohle. No, s tím můžete, v pohodě. Kurva, ještě jednou! Cože?